Dneska tady máme hru na přání, je to hra Dyna Blaster na PCčko. Tak jsem na to zvědavý, protože já jsem to hrál na Amize. A pak jsem to možná viděl na nějaký konzoli někde, možná v emulátoru, ale na PCčku jsem to ještě nehrál. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Předpokládám, že skoro stejně. Jak se to bude hrát. Takže už to jede. No, co tady máme? Máte nějaký nastavení tady. Start hry, battle, to je proti sobě zřejmě. Setup. Už něco nastavím. Klávesy nepotřebuju. Player input. Co to je? Fire button. To bylo to první, ne? To je redefinace KU. Já nechci. Player input. Keyboard 1. Keyboard 2. Jo, joysticky a klávesnice se tady nastavují dobře. Tak to nepotřebuji. Test VGA. Máčkni doleva, doprava. Dokud to nebude plynulý posunování, jo, cože. Tak je to plynulý. Teď je to cukatý. A teď je to plynulý. Nevím, jak to zařídili, ale dobře. Uložit to nepotřebuji, takže exit a můžu to spustit. Ne, intro. Z laborky vylítne nějaký něco, co nese draka, co nese něco. A nebo ten drak má za zády, za hlavou, za krkem něco. Takhle to nejspíš bude. No a drak letí do nějakého hradu, kde sídlí, a my ho asi budeme zachránit. No, začínáme tamhle u zdi. Půjdeme přes různý prostředí až do hradu. Svět 1, stage 1. Předpokládám, že budu mít malý vohínky. Musím si naklást bombu a se smahnout toho nepřítele. Je teďka ze začátku je to těžký, protože já mám 0 power upu a myslím, že v jednom levelu je jenom jeden power up vždycky a ten musím najít někde vykuchat z těch kostek. Zatímco když se hraje proti sobě, tak je tam spousta power upu. Takže teď už mám větší ohně a teď už tady podle mě další power up nebude. Takže to otestuju, mám to někde na čas, tamhle čas. Já to tady vykuchám všechno, abych si byl jistý. No ten pohyb toho panduláka je nějaký takový cukatější, bych řekl. To tak jako... Tam bylo nastavení plynulosti a přitom pandulák je cukatý. Ale to je asi tak udělaný. Ale tohle je exit. Do toho bych neměl střelit tím plamenem. Jinak z toho vylezou nepřátelé. Ještě pouštět nebudu. Tady odbouknu krásně takhle ty tři. Jenže já už asi musím zabít, no. Žádný power upy už tady nejsou, takže opravdu to bude tím, že je tam ten jeden. Celý level. A tady uvězním. No, tohle bych neměl odbuchovat. To by se mi vypstilo. Tady já ho nechci pustit pryč. Protože on, pak bych ho tam musel nahánět všude. A doufám, nevím, jestli on se otáčí, když jde jednou stranou, jestli si to může najednou rozmyslet a jít na druhou stranu. Ještě taková zákonitost, kterou nevím. No dobrý, takže první kolo, jo, jednoduchý. Druhý kolo. A nevím, kolik těch kol má ten jeden svět. Řekl bych, že tak 6 až 8. Takže tady bude další power up, tady bude určitě bomba, abych mohl házet dvě najednou, teďka můžu házet jenom jednu. Tamhle je nový nepřítel. Nebude chodit třeba, hele bomba, no, teď můžu házet dvě. Nebude chodit skrz zdi nebo něco takového dělat. Teď se podívám, jestli on změní směr, dokud... No zatím nezměnil teda, ale moc tomu nevěřím furt.
to už nestihnu ho tady uvěznit. On uhne. No jo, já to přesně věděl. Ale zase je dobrý, že já teda vím, že je tady jenom jeden power-up, že to nemusím všechno rozbíjet, pokud už je tady zobrazený tenhle ten exit. Takže hned jdu do dalšího, už to tady nemusím kuchat, pokud nechci body. Předpokládám, že body možná za ty rozbitý zdi budou, to ještě zjistím. Tady odbouchnu zeď, já mám 1400 bodů, ne, že mě to jako zajímaly ty body. No, nejsou za to ani body, no jo, tak. To jsem si nestoup úplně nejlíp. Raz, dva. Já mám přes dvě políčka v ohně. Tak, to musím pamatovat. A je tady dobrý to, že když já chci jít takhle dolů, jsem třeba takhle nalezlej. Ne, teď to nemůžu ukazovat. Takhle. A chci jít doprava. Sakra. Takže takhle jsem jako, nejsem přesně v té uličce a jdu doprava, tak on tam jako sleze. Že se tam nezaseknu jak lama. A nemusí mě to vytáčet, že já chci do uličky a teď já jsem o milimetr zaseklej, já jsem o milimetr ještě vejš a ono to nejde. A tady opravdu, i když jsem kdekoliv jsem vlastně a jdu do zdi, tak on sklouzne a obejde to. To je parádně udělaný, že pak mě to tady nevytáčí, že jsem někde o pixel ještě na straně a musím úplně až dolů, než zatočím. Že to často bývá naprosto příšerný. A teď nevím, jestli jsem tady někdy něco sebral, mám takový pocit, že ne. A to načasuju sem, to nestihne uhnout. No, kdyby šel dolů, tak by stihnul. Tamhle je exit, mi to bliká. A nebo ten power up, jedno z toho to bude. Bude asi exit, ale. Jenže já chci ještě ten power up. To je taky dobře udělaný, že tady bliká aspoň ten... Aha, on tady nebliká exit. Tak to úplně rychlost, to je parádní. Tak já jsem čekal, že tady bude blikat exit spíš. To jsem chtěl, jsem málem přechválil. Protože jako potom tady zbývá jako nudně vystřelovat všechny ty kostičky a hledat ten exit. Ale ono zase tak strašně nudný to není, protože když už mám tuhle tu rychlost a navíc jsem tam ještě bojoval s těma soupeřema, tak už je to vymlácený docela dost a teďka už jenom to dodělám a je to, kde to je. Bude v tom poslední? Samozřejmě, že jo, co to je? Aha, hromadu prachů jsem dostal. To jsem v životě neviděl, tohleto. Nějaký dědek. Takže 1-4. Nic mi sem dali hned tuhle tu houbu. Tam je nějaká huba. A oni nic nedělají, to se mi nezdá. Oni pak začnou chodit z dma nebo něco takového, když to nebudu čekat. Radši ho zabijou. Tak. Teďka sejmu tohle. To právě oni můžou mít různé schopnosti. Třeba, že ten začátečnický nepřítel jenom jde rovně a když narazí na zeď, tak zahne třeba. Ale tenhle ten, tady jasně vidět, že on šel nahoru a najednou si to rozmyslel a už šel dolů. To je jeho super schopnost. Dobře, moc super schopnost, tak se rozhodne, že půjde jinam. Dobrý. Ale co dělal tamten? To ještě nevím. Já je radši zabiju. Třeba během toho najdu power up nebo exit. A co to je? Srdce a bomba. Nejsou to časované bomby. Asi jo. Já nevím, jak se odbuchujou. Hej. No to je průšvih. No a my se odbuchovali mezerníkem, ale mezerníkem já tady hážu bomby. A kontrol. Tohle je dobrý, protože já si to načasuju, až tam někdo vleze. Tak je takhle. A jsem odbuch přesně tu blbou. Ne, teď si budu plíst tlačítka. A nemusím tady čekat půl hodiny. Exit, to už tady mám. No to doufám, že ten oheň tam teda opravdu nedošáhne. Nedošáh. Já bych to chtěl ještě vyzkoušet někdy na ukázku, že rozstřelím ten exit, ale já to teďka dělat nebudu chtít a na konci na to zapomenu určitě. Přeby. Počkat. Já už jsem sebral tu bombu tady, že jo? Já nevím, já tady zbytečně, ale tak ještě to rozbiju.
lepší to tady rozbít, než se ochudit o jeden power up. No jasně, že jo. Tak co, bude teďka další svět? A nebo ještě to bude dál až do 8? Bude to dál? Ještě na 6 nebo na 5? To může všude skončit, tenhle svět. Takže předpokládám, že ty teda chodíš takhle bezpečně. Ty nevím, co děláš. Radši se ho bojím trošku. Práskne ho tak. To tady, jo, on je tady další obraz, aha. No, tak to už bude horší. Ale to se divím, že mi dali takhle rychle tohleto odpráskávání těch bomb. To je hrozný ulehčení. Navíc za prvý mě to neohrožuje. A za druhý to urychluje, že nemusím čekat půl hodiny, než to boukne. Mě zajímalo, jestli je to takhle náhodně ty power-upy, anebo jestli... Jestli opravdu vždycky takhle dostanu za sebou. A náhodně to asi nebude, protože to by mi mohlo vylosovat třeba 5 bomb a žádný oheň, s tím bych mu moc velkou kariéru neudělal teda. No a tady hledat ten power up, i když power up hledat vlastně nemusím, musím hledat jenom ten exit, protože power up se mi vlastně ukáže, až všechny vyvraždím. No, takže exit už mám, takže teďka už nic hledat nemusím, teď... Ale power up. To tak to nebylo dobrý, tohle. To není dobrá taktika. Co jsem to sebral? Nevím, co jsem to sebral, ale... To jsem myslel, že jsem hodil blbě. No, to je parádně, tady krájím, takže můžu rovnou skočit do exitu, tady už je konec obrazu. Tak co, 6 a to bude konečný u tohohle světa, určitě. A teď nevím, co bude na konci, jestli tam bude nějaký boss, asi jo. A nemám 3 bomby nebo co? Víc jsem měl 3 bomby, jak to, že mám 2? Oni mi to za něco vyměnili. Nekradli mě. Exit už vidím, takže já můžu jít přímo po těch nepřátelích. Na schvál dej nudy. A zase na druhou stranu tady ty časované bomby, člověk si na ně tak zvykne, že to začne odpalovat tak rychle, až odpálí i sám sebe. Co mi taky stává. Sakra, ta muška. Jsou tak otravný. Jako kdyby si ta muška od 100 milka, nebo co to je, nemohla lítat někde u květináče a dát pokoj. To je asi život. Ne, musí lítat kolem mojí hlavy, furt. Já mám životy 3, to jsem se měl podívat dřív, než jsem to sebral. To všechno, že můžu do exitu. Sebral jsem nějaký život, jsem měl 2 životy. No jak je to možný? No jde to docela rychle. Sedmej, takže to bude do 8. Určitě jo. No ale rychle to jde právě jenom díky tomu, že tady... No, tady mám to odpalování těch bomb. Co je tohle? Nějaký smeták. Chodí přes zdi. No pojď, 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 pojď. Tak, už nechodí. Dělám to. Tohle ho dělám jednoduše. Prase. Toho jsem se bál a nevím už proč. Toho jsem se bával. Jestli jaký slovo existuje. On jsem tenhle ten měnič cesty. Tohle je power up. Teď nevím, jestli jsem... Co to je zase? Procházení zdma? No jo, to je dobrý. Až na to, že pak tam člověk hodí bombu a zazdí se tam. Což se mi teda... Vlastně to se mi nemůže stát.
A sakra, tady nevidím exit. Ale je dobrý, že můžu vlíct takhle do zdí a hodit tam bombu do těch obestavěných místností. A nemusím všechno obcházet. Čím dál lepší je to. Hned jsem bezpečí, ale to bude moje smrt. Tady nebude moje smrt ty nepřátelé určitě, ale to, že se tady nějak obestavím. Ale já jsem sebral. A jdeme dál. 1-8 a tohle bude poslední z tohohle světa. Ježíš, boss. Bose se nebojím, já se bojím těch smetáků spíš. Sejmu ho to. Jak to, že jsem měl 3 bomby najednou? Já jsem se spolehl na to, že mám 2. Ne. Doufám, že mám teď všechny ty power-upy. Nemám. Ono to bouchá samo, ne. Tak teďka jsem váji. Já nestratím asi ty ohně a bomby. Ale ztratím to. Ten časováč, no tak to jsem váji. To jsem váji. Konec. Jsou naváděcí nebo co? Jsme tak furt žije. To si jako v pohodě, ale... To není v pohodě. Jak to, že chodí skrz bombu? Já tady umřu. Teď zařvu. To nejde. Chodí po mně, že on je asi naváděcí. Vypadá to tak, že jo. Teď zahne ke mně, no jo, jasně. Naváděcí. Na ty smetáky potřebuji sejmout. No, cipnu. I se smetákem. Ještě jeden smeták. No, hurá. No, oni mě mále vyvraždili. A nemám už časování bomb, lezení skrz zdi. To je tím, že mi dali tu bombu navíc, a někde se tam vzala. Minule jsem jí měl, pak jsem jí neměl, teď jsem jí zase měl. Jsem v šutru. Šutrovej svět. Teď potřebuji samý životy se sebrat. Co se tady odbourává, jo? Ty křoví. Zelený křoví. Je, já jsem pustil žraloka nebo krokodýla, nebo co to je. Že tu hej. Nějaká voda chodící. Teď mi dají oheň a já se odpálím ohněm. Power up bude oheň, to je jasný. To říkám. Oni když na mě nemají, tak mě zabijou tím, že mi dají nějaký bonusy a já se zabiju sám. Počkejte, už tady musím hledat exit. Ale ten můžu najít během toho, co se snaží mě zabít. No už jsem mu chtěl říct, že je vyřízený a on si klidně uhne. No, ještě do toho les. Tak ještě druhý. Nebo cibule to je, nebo co to bylo. Teď to vypadá jak voda, ale na mize nebo někde jsem tomu myslím říkal cibule. To se mi nepovedlo. Dobře, ještě že nezahnul. No já jsem nenašel ten exit ještě. Jak to, že tu třetí bombu teď nemám? To mi dal jako bonus na bose, nebo co? Udá se ta poslední kostička, nepůjdu přes tuhle bombu teď, počkám až bouchne a teď jdu. 68 000 budů. Tak svět 2-2. Hlavně na mě buďte hodný zatím. Už na mě šla cibule. Mám velký oheň. Nezvýšil mi to ten oheň nějak moc. Ne, mám 3 políčka. Tak tady ty nepřátelé jsou celkem v pohodě, to, že to nehodil bombu. To, že zatáčí, kam se mu zachce, to je ještě hodný. A ty chodiči krz zdi jsou horší, protože já se někde číhám u zdi a on najednou ke mně projde tu zdi. To je jako nesmrtelnost tohleto. Já to nebudu používat, tady nesmrtelnost používám tímhle způsobem, těchto her. No to nejde,
Já to věděl, že to takhle dopadne, když budu používat tu nesmrtelnost. A kdyby to tady fungovalo, já se můžu připojit. Že hodím bombu a házím všechny další a jak oni bouchnou, tak hned je házím a oni hned bouchají od toho ohně furt. Takže jsem takový vohnivý mužík. A já jsem čekal, že tohle tady vyzkouším. A jak budu takhle hořet a chodit s tím ohněm, takže mi přestane ta nesmrtelnost a já umřu. Že jsem nepočítal s tím, že ono to nefunguje a místo toho jsem jenom hodil bombu a tím jsem se zablokoval a zabilo mě to taky tak. Takže to vyšlo na stejno, akorát to nebylo tak efektní. Já věděl, že to nemám dělat, protože to takhle končí. Krokouš. On se do toho vrátil, to je blbec. Já nemám ještě exit, tak si tady vemu, co to tady bude. Jo, to je Vesta. Já myslím, že to projíždění s dívom to vypadá podobně. No, tak to ještě jednou vyzkouším. A teď házím bombu. Ne, nejde to. Ona tady zůstane sedět, ona se neodbouchne. Právě, že během toho, co hoří, vlastně vybouchne a ten oheň tam chvíli je. Tak já jsem zvyklý hodit bombu ještě další a o ten zbytkový oheň ona hned chytne a hned bouchne a nemusí si čekat. Já si ten oheň můžu vlastně nést sebou. Problém je, že když ho nesu právě díl, když už tu nesmrtelnost nemám. No teď jsem nějak dlouho nesmrtelný, ne? Mě říkejte, že jsem minule byl taky takhle dlouho. To je nějaký divný. A nebo že by mi to mizelo tím, že mi to může párkrát trefit. Jo, to je asi... Jo, Vesta, já si oblíknu Vestu a tu mám furt, já myslím, že to mám chvilkový jenom. Tak já jsem se tady zbytečně přizabil, takže mě to může asi dvakrát trefit. A pak jsem, prachy, mám 4400. 30 litrů. Aha, a přijde, budu to mít i do dalšího levelu. Takže zase je to jinak, no jo. Nebudu, no tak mi to nemusí být. Nemusí mi to vadit. Prase, to je jenom sličlí, toho se bojím. Já se ho bojím, ho zabiju radši tady. Tady má jediný vchod, pojď sem. Les tam. Blbče. Tak, a tady blbdi. Tak, dobře. Poslouchá prasátko. Co je tady ještě nebezpečného? Vypadá to, že nic. Bouknu. Krokouš ten nedělá nic asi, ale možná je naváděcí, to by možná byla jeho specialita. Ne, to jsem nechtěl takhle blbě tam dát, tam chtěl dát hezky takhle. Tak. No tak tě zabiju, když tady lezeš takhle blbě. Rychlost. Další rychlost. Jsem rychlejší? Asi jo. Tak. A kde je ten exit? Nebude se někde tady v rohu? No a časování bomb mám v háji. Se to zdálo nějak moc hodný. Jenže jenom do první smrti. Musím to vzít takhle nějak efektivnějc. Tady, tady. Takhle sem a už ho vidím. Teď mám životu 2. No. A teď už mě snad nic nepřekvapí. Prase? Blbče. Prase, to schytalo, fuj, takhle na začátku mi ho tam dát. Ještě, že neprocházelo bombou jako ten boss. Bylo moje jediné štěstí. Tak, ty si odsud nedostaneš. Ta třetí bomba by se mi ještě hodila, teď by mi ji mohli dát?
Hele, nový nepřítel. Vráček. Naladěcí není, ale něco tam vymýšlí. Ale už to vymyslel dobře pro mě. Nic není. To dělám blbě. Já utíkám před tou bombou rovně, až potom zatočím. Musím hned zatočit. Abych byl v klidu a pak už můžu utíkat pomalu. Tak, cibulák. Kam jdeš, když tě chci zabít? Máš jít do ohně. Tak, uděláme smaženou cibuli. Tenhle bonusek. To bude bomba, to je jasný. Jedna, dva. Není to bomba, sakra, to je zase něco jiného. Jedna, dva. No třetí nemám. Tak nevím, co to je. Co mi to dali. Nějaký házení bomb by to mohlo být. No ale jak se hází? Nebo kopání? Nebudu to zkoušet. Já to nepotřebuju. A když to budu zkoušet, všichni víme, jak to dopadne. Kontaktem by se dál odkopnout. Ne, nic takového nebude. Ale chce se mi to zkusit. Úplně zbytečně. Musím dát bacha na prase radši. Takhle dám bombu. Jo, já můžu procházet bombama. Aha, tak to je bezpečnější. Oni nemůžou. Tenhle smeták chodí z dma. Sakra, já odemknu prase. Oni nemůžou a... No, dobře. Dráček, ten se mi nelíbí, ten chodí skrz zdi. Já musím zabít to prase a toho draka, abych byl v klidu. Prase je odemčený. Tady. Ale je blbý, neumí to obejít. No, dobrý. Smetá. Tady je všechno nebezpečný. Prase není, takže to je v pohodě. Tamhle exit, že ještě najít jenom všechny nepřátelé, což je jednoduchý, ale spíš je oddělat. Já jsem to chtěl dát úplně dolů, aby se tam zasek, ten přesto myslím nemůže chodit. A co tamhle ten dráček? Přijde kam se mu zachce. Skoro ho to sejmulo, myslím, že by ho to, když je tam zeď, tak by ho taky sejmulo. Že bomb se bojí. Či to je na prd. A otáčí se, když se mu zachce. Tak s tímhle bude problém. A tohle radši odpouknu, protože to překáží vlastně jenom mě. A kdybych měl ty časované bomby, tak není vůbec žádný problém. Já jsem to hodil pěkně blbě. Tak abych ho vůbec mu nikdy nic nemohl udělat. Bude sem. Myslím, že to bude řetězová reakce. Jsem se optimálem zastavil. Jsme tak. Já to načasuju sem, než sem dojde, jako to zabije. Sakra, o kousek vedle. Sám od sebe mění směr. Smetáku. Když teď vezu do exitu. Nic. Sakra, já potřebuji časované bomby na tyhle ty akce. Projde bombou? Projde. Takový parkant. Vyjede skrz zeď. Jsem tady udělat místo, abych tady mohl manévrovat, protože jemu je to jedno. A jenom mě to tady zastavuje. Jsem třeba třetí bombu teďka, jinak by mi to určitě vyšlo. Takže půjdu spodem, to je bezpečnější. Ne. No. No hurá. Ještě se rozhodl, že tam půjde.
Málo bomb mám, potřebuji další. Nebo nepotřebuji další, ale časovač by se hodil. To bych si ho mohl zase sebrat třeba. Pane Ježíš prase, jsem tady zavřený, takže je to dobrý. Ještě můžu odbouchnout. Prase bych nerad... Sakra, smeták! Je pryč. Nevím, jestli tady to vode mi... Ježíš, oni mají volno tady dole. Jedno prase je tuhý. Druhý taky, naštěstí je hloupě naváděcí. No, to jsem hodil chytře, opravdu. Jsem chtěl buď doleva nebo doprava, tak jsem to hodil doprostřed samozřejmě. Takhle se nechá... Nenechal. On si to rozmyslel a šel zpátky. Ne, to chce hrát od začátku. Vzít si časovaný bomby. No, oni tady budou stejně ještě určitě jednou. No, dvě prasata v sobě, to není dobrá věc. Jestli neodbouchnou obě najednou, tak to bude moje smrt. To bude moje smrt. To bude moje smrt. Tak teď jsem hájí. Co mám dělat? Zachraňte mě někdo. Uf, umřeli. Doufám, že umřeli obě. Jo. Tak to jsem nečekal, že přežiju teda. Život mám jeden. A mám dva. Tak opravdu je to život. No. Tak teď už je tam... furt něco nebezpečného. Otoč se teďka. No teď se neotočí. Proč tam házím dvě bomby za sebou, to je úplně zbytečný. Takhle, takhle, taky úplně zbytečný. Aspoň jsem našel exit. Drak se otočí, klidně nejde do bomby, když to po něm chci. Potřebuji další bombu nebo časováč. To už začíná být kritický. Co ty tady vymýšlíš, prosím tě, hlavně se neotáčej, tak. No. Proč použít jednu bombu, když můžu použít dvě na stejnou věc. Smeták, s tím bude asi problém. Bylo odvážné, ale vyplatilo se. Ještě jsem neměl větší plamen. To už by bylo skoro po mně. Cibule, tady měl bych v pohodě. Život jsem tady sebral, takže můžu jít dál. To myslím, že to bylo tady. A pokračuju tak strašně rychle, že už ani nevím, kde jsem to sebral. 27, takže ještě jeden. A bude boss. Tak krakouš. To ne, na to nedošáhnu samozřejmě. Tak mu to dám blíž. Mámhle zase prase. Splašený prase. Jestli je dobrý tam chodit tudy, mám takový divný pocit, že tady umřu. To jsem udělal blbě, se tam měl nechat, ale jasně, to zabil. Aby se tady zasek a nechodil tady takhle, a aby sem šel ještě, anebo aby chodil tady. No ale sejmulo to stejně, takže v pohodě. Druhý prase, a ho hned oddělám. To jsem neměl, já jsem oddělat nejdřív tady toho nahoře. Ale ono je blbý, takže já ho nejdřív oddělám. Zase to dělám blbě. Měl jsem stát tady nahoře, protože kdyby to prase vyjelo ze zdola, tak já přes ten plamen nemůžu nahoru. Kdybych byl tady, uteču nahoru. Všechno špatně. Prase nejde. Tak pojď. Neumí zatočit. Tak, a je po něm. Tak to by bylo. To největší zlo. Ne. Tohle je procházení dma. Tak, exit už máme. Takže tohle je super věc. Takhle k němu infiltrovat bombu. On neví, kde se vzala. A ještě se snaží zdrhnout. Tomuhle už nezdrhne, ale... No, to byl pěkný výbuch, hezky jsem to tam zametl.
Ale blbý je potom, když si člověk na tohle to zvykne, na to chození zdma. A chce to použít někdy, kdy už to nemá. Použije to někde ve slepý uličce, tak třeba takhle, že chci utíct, což bych normálně nedělal. Kdybych se tam uvěznil. No, a pak se tam uvěznil. Pane, ten co tady dělám, protože ho prostě nezabiju. Jsem to zase mohl udělat líp. Proč já to dělám tak složitě všechno? No, můžu do exitu. A teďka bude boss a tady nevím, co tady bude. Doufám, že tady nebude moje smrt. To ale delší. To je radši od... Malý dráček a jeden smeták, jo. Cože? Tam ještě něco leze. Radši se budu pokoušet zatím zabít toho smetáka. Já ještě si to rozmyslel, jestli to podařilo. Tohle je něco divného. Nějaký králíci nebo co? To by mělo být složitý, ne? Vypadá to nějak úplně komplikovaně. Mám to všechno tady postřílet. Což se mi nedaří. Tady to je nějaký divný králík. To je hlavní. Jo, ten jen tak neumírá. Možná produkuje ty růžový. Budu radši po něm. Už je žlutej, už je červený. A už je po něm. No, ještě musím dodělat. To by měl být úplně velký problém, pokud tady neudělám nějakou ptákovinu. Mám ve zvyku. Hezky jsem je zamét. Ten drak bude horší. Ten splašenej. Tohle je vyřešeno. No a zbývá tady ten dráček. Kde je? Halo. A je to? Je? Tak to bylo jednoduchý. Takže můžeme jít do dalšího světa. Co to bude? Voda. Pak bude les, pak budou hory a pak bude ten hrad. Si myslím. 3-1. Jenže tam nevím, jestli se dostanu. A hned mě takhle vrazili do ksichtu na začátku. A můžu chodit ještě s dma? Nemůžu, to mám jenom na ten jeden level. Takže ty časované bomby jsem měl taky jenom na jeden level. To jsem neměl, ne? To jsem měl furt. Je, prase ve vodě, jo, co tady dělá? No, to radši odbouchnu tady dole. Aby to odbouchlo jednu kostičku. Nalákám sem prase. Ono uhne, ale já věřím tomu, že tam dojde. Nebo co to je? Divnej. Sakra, ještě že jsem měl malý ohně. Ježíš, další prase. Všechny jsem sem sejmul najednou. Zase tenhle hnusnej drak, toho nemám rád. Radši si tady vybourám bonus, to bude něco, čím ho zabiju. A nebo mě zabije on. Možnost. Musím vyčíhat, když on jde někam hodně daleko rovně, tak sadit na to, že se neotočí. A načasovat mu dopředu bombu. A tady je pěkný, jak já opravdu chodím ve vodě. Čeřím tu vodu, když chodím. Dokonce je animovaná. Časování bomb. Žeby. Já mám časováče, tak pojď ty.
kam jdeš, pojď sem, když už vím, jak na tebe vymalováno je ten exit. Tak teď to půjde asi rychle. Dva. Ale zase to nesmí jít úplně rychle, protože to znamená, že se sám sebe odprásknu. Hezky dva tyhle ty šmejdy jsem dal na jednu. Bomba! Ale teď, když mám časovač, tak docela moc bomb nepotřebuju. Stačí celkem tahle ta jedna. Ono je to i bezpečnější, než operovat s víc bombama, když jsou časovaný. Takže lepší házet jednu a rychleji odbuchovat, než umřít. Se mi stejně stane, já to vím. Ten člověk, jak zrychluje s tím časováním, tak takový je po něm. A prase. Jak bych to tady udělal? Bych to udělal takhle, pak bych dal bombu s... tohleho... jo, osvobodí ho to. Bych dal bombu sem. Pak šel sem. Teď já to odbouchnu. On sem půjde a pak to odbouchnu a zabiju ho. Tak, taktický plán zaznamenal úspěch. Zabral jsem tady, já už zase nevím, jestli časovaný mám odsaď nebo nemám. Do prčic. Tak teď musím všechno tady vyvraždit, protože nechci přijít o bonus. Já myslím, že jsem to zabral, nevím, jestli tady nebo minule. Asi minulé, ne? Jsem tady ještě zkoušel, jestli to furt mám. Opravdu už nevím. Bude nejhorší, když já se zabiju teď. Já zase nemám chození s těma zdma teď to už tam. A to tři, sice tak trošku jako přes ruku tím kontrolem to odbuchovat. Jsem to sebral si tady. Tady hned nalevo, na začátku jsem to sebral. Mám takový pocit. To vím, že tady nalevo, ale jestli v tomhle levelu nebo v tom předchozím, takže to bylo v tomhle. Já zase bacha na prasata. No jo, už je tady. Už je tady, už jde po mně. A seš tu, hej. Přítel, už není. No, tohle je velký pomocník. Jsem si měl naštelovat tuhle bombu. Abych to měl bez práce nebo s menší prací. No, takže já to dělám takhle a takhle. Radši se tady tak. Nahoru pojď, blbče. Prase, tak. Dobrý. Je ten kulatý pták. Takový míru milovnej. Vesta. No takže tam je teďka na nic. Můžu jít do exitu rovnou. A teď už jí mít nebudu. A doufám, že mi nesebrala ty časované bomby. Když to bylo na jeden, jenom na jeden level, tak mi asi nic nesebrala. Snad. No zahni tam, tak. No, já vím. Konečně jsme se domluvili. Pomalej pták, tohle je nějaký podezřelý. On jako nic nedělá. A tím je nebezpečný. Další prase. Tři bomby, jak to, že mám tři bomby? Okamžitě mi to vysvětlete. Kolik mám těch bomb? Tři. Ale to já vím, ne? Nebo to nevím? Já už nic nevím zase. Já vím, že jsem ji tak strašně chtěl, až jsem zapomněl, jestli jsem si ji už sebral. Takže pádně tři bomby jsem měl už několikrát. Tak jsem zjistil, že už je nemám. Takže já tomu moc nevěřím. Ale každopádně je mě to úplně jedno, protože když mám časovač, tak je mi jedno, kolik mám bomb. Většinou používám jenom jednu. Všechno jsem zabil. Exit mi tady blikat nebude. Takže ho musím složitě hledat.
Nebylo tam něco? Ne. Tak to byla chytře položená bomba. Trochu se bojím už dopředu dalšího bose, když tenhle byl tak lehký, jestli tam ten nebude o to těžší. Ale exit. Tak se ukažte, co tam máme dál. Hlavně ty prasata jsou nebezpečný. 3-5. Dobrý no. Co jsem mohl dělat, ale sejmul jsem jen. Takže už nemám časáky. Sakra. Jsou normální. Tohle je ale podvod. To by měli nějak vyřešit s těma nebezpečnýma, rychlýma nebo na začátku bych měl být vždycky obestavěnej kostičkama, aby mě tohle nemohlo sejmout. Tomu neunikneš. Co to dělám? Smeták, ten může chodit kam chce. Nemůžu být ve slepý uličce, když je tam smeták. A tenhle prase mě tady zabije, to vím. No, časáky teďka nedostanu. No prčic, to je blbý. Aspoň mám furt 3 bomby, no. Mějte si na dosmrti. Teď už věřím tomu, že jsem je někde sebral opravdu jako natrvalo. No, smeták. No, no, pěkně do toho vlez. Hodnej smetáček. Tady nikdo není. Nám daj život. Dobrý, no. Takže životu mám stejně, akorát, že nemám časák. Ten exit. Už bych nemohl skočit klidně. A není tady a není. Ženy? Konečně. Na čase taky teda. Tři, šest, ještě dva. No, takhle to má vypadat, že jsem tady zabedněný a nemůžu jen. Co s tím prasetem? Asi ho nebudu zabíjet. Ono kdyby tady proklouzlo, tak to bude pro mě hodně blbý. Půjdu asi tady ze spoda. Tady aspoň budu moct trošku manévrovat možná. Ale nemuselo si tam hned líst. A takhle tam blbni. No dobře, už z toho chtělo. Vysmahnout, ten zatočí dolů a tady se zabije o bombu. A zase jdu blbě, nahoru. Já jsem zahnout takhle dolů, když on půjde dolů, abych mohl utíct. Ty blbče, smetácký. Pojď sem, zase jdu blbě. Dobře, nejde. No, tak se mi to líbí. Poprvý do vlastní bomby, aspoň pokud si dobře vzpomínám. Já jsem věděl, že se to někdy stane. A zrovna jsem sejmul smeták a prase bylo mrtvý, všechno bylo dobrý. Ptáku blbej. Co to tady zkoušíš na mě? Pomalej, ale nebezpečný. Ten ujede. Ujede a hned se vrátí. On se bojí té bomby. Že by se bál bomby. Úmyslně. Je to možný. Ne. Jenom vypadalo. Vezmu si rychlost, to je sice hezký. Prase je tam zamčený. Mám 3 bomby, musím to otestovat. Mám. Ty už mi nikdo nesebere. Tohle teda ještě zabiju. A pak musím vymyslet něco, co s tím prasetem. To bude horší teda. No, co s ním? Budu muset udělat... Teda vůbec nevím jak. Tak
takhle. Co ono na to řekne? To je blbý prase. Ono to vybralo. Tak, tohle už nevybralo. Tohle tady, on, smeták. Ah, co, kde to stojí? No, všichni chcípli, kromě mě. Je to lepší varianta teda. No a jdu hledat, počkat. Teď to ještě prohlídnu. Už by tady neměl nic být. Co se týká nepřátel. Teďka budu týden hledat exit. Který může být naprosto kdekoliv. A pořád tady není. A už je tu. Tak poslední level před bosem. Mám takový pocit. No jo, je to tady. Zase mi sem šoupnul prase. No ale hodil jsem tam tu bombu, hodil jsem mělo to zaseknout. No, možná kdybych ji hodil normálně nad sebe, tak by to bylo lepší. No, jsem měl udělat sakra. Ztracený život. No ale zase jsem nebyl obestavěný kostičkama, tak to takhle dopadlo. Jsem nemohl taktizovat a takhle v té mikrosekundě něco vymyslet. No, to nebylo, když je v kostičce a stejně došáhne tam plamen. Tak to přežije v nějakých verzích Bombermana. To nepřežije, když je v kostičce a plamen ho sejme. Chtěl jsem tam házet další bombu, ale bál jsem se, že to bude nebezpečné. No, bum! Tenhle ten má takový štěstí. Víc než já. To ohrožuje víc mě než jeho. To, co tady dělám, no zase. Ježíš, prosím. Uhnul předem. Ale tady už neuhneš. No. Tam máme asi toho prasáka. Nalákám na sebe. Teď ho nalákám sem. No. Dám jim tam dáreček. Jo, dostali ho oba, dobrý. Tak, tady máme power. Co pak to bude? Procházení s dma. A to mi chcete říct, že to procházení s dma mám jenom teda na tenhle level. A teď už ne. Neuvěřím, tady je boss. On mě zabije, takže už to zase nebudu vědět. Jasně. Takže dva draci. Ale nemuselo být tak strašný. Jsou v sobě, nebo je to jeden? Jsem viděl dva, ne? A druhý? Těžší teda. Tady zabije smeták. Jasný. Nebudu přes tu bombu chodit radši. Jdu pryč. Smeták je moc nebezpečný. To je tyhle ty obyčejní nepřátelé jsou mnohem nebezpečnější než celý boss. Cipnul. Ještě do toho vles. Spolupracuje trošku. Tak, to jsi nečekal. Takovouhle taktiku ode mě. Tak, a teď jdu vyzkoušet, jestli se dá chodit z dma. Teď budu kde? Budu v lese. No jo.
už jenom hory a pak už jsem tam? Možná. Si myslím jenom tak podle té mapy. Prasata, ty jsou snad všude. Cípli oba najednou obě. Zdma. Chodit samozřejmě nemůžu a stojím tam u bomby, klidně, nechám se tam grillovat. Já vím, že zkouším chodit do zdi. Naštěstí se mi nic nestalo. To je tak, když zkouším nové věci, tak to vždycky dopadá. Jsi to rozmyslel, ten drak? Jsem to na něj takhle geniálně načasoval s takovým předstihem. Exit. Kdybych si do něj střelil. On zase jde dolů, on se bojí normálně. Nebude tady čuně. Když se tam porozhlídnu trošku, vypadá, že je tady poslední tenhle ten bojácnej drak. Že on má výhodu, že může chodit všude, jako kdyby tady nebyly zdi. To já nemůžu. No, tak bych ho krásně zazdil. Ten blbec si to rozmyslel. A proč to rozbím tady, když můžu jít rovnou sem a vím, že nic jim tady už nebude. Bomba, takže 4 bomby, jo. Podíváme se na výbuch a jdeme dál. Bych se na ně vlastně mohl podívat i takhle, když se tady motám. Do toho exitu. 4-2. Prase, prosím, ne, zazděte mě. Zazděli mě, hurá, ani prase tady není. A už jede. To... Smilík. Hele, exit. Tam jsem neměl chodit, doleva jsem měl jít. No, dobrý. Zřejmě, že ho to nesejmulo. Tak, jenže teďka tady někde dostanu plamen a to už mě začne vraždit. Radši zničím tohle, pak tam připojím ještě tuhle bombu, kdyby šlo okolo hned. To jsem nečekal, že se to takhle blbě rozbombí. Čekat jsem to mohl. Tady je nějaký nový nepřítel. Vypadá, že nechodí z dma, tak mi nevadí. Už není. No a poslední smajlík a jdeme dál. To jsem úplně nechtěl. Kam jde? No. Že ho to takhle jako pozdně dokáže se smahnout. Když už ten plamen skoro mizí. A do toho vleze život. No, už jsem měl 0. Tak dobrý. Čtyři, tři. Prase, ne, jsem zazděný, je to dobrý. Prase tamhle sice je. Jak to, že to prase je ve všech levelech? Co to je za univerzálního nepřítele? Tamhle ten drak taky, to bych ještě pochopil, že ty zloduši se tady občas vyskytujou všude, ale prase. Snad má být jenom někde, v nějakým biomu. Na orudí. Je, člověk aby ho učil, co má dělat. Prase, jdu nahoru, ne, nejde. Jestli tam nepůjdeš, tak já tam půjdu za tebou. Zůstaň tam. Čekej. Tak. Pojď sem, ty draku. Dobře. Tak. Byl nebezpečný. A už ježíš další. Nevím, jestli úplně chytrý dávat tu bombu sem. On se mě bojí, nebo co? Proč sem nejdeš? Ježíš, co to je dneska za prasata? Čekám kvalitu jako vždycky a ne tohle. To se mi snad stává. Jo, tenkrát to ještě bývaly pořádný prasata, ale dneska podívejte na to. No, konečně. Tak, ale co to sem jde? On se to bojí. No, ty změníš směr a já do tebe vlítnu, to určitě. To už známe, už tady bylo.
Já jsem chtěl ho tam zazdít a pak jsem si to rozmyslel, že půjdu nahoru a ono to nestihlo. Proč? Všechno bylo zabitý, všechny prasata popravený. Jenom proto, že tenhle ten pomalej blboun si každej řekne, ten mě nemůže v životě zabít. A proto k němu lezu tak blízko. Pak to takhle dopadá. Nula životu, takhle trapně. Prasata jsou tady zazděný a tenhle ten drák nejhorší, co s ním budu dělat? Předtím jsem ho tak krásně oddělal. Toto je zbombarduju prostě jako všechno. Zbombardoval jsem to hezky, ale... Chce, abych tam šel? Hezce hezky. Zabiju tady to prase radši. Nějak. Ježíš, drák. Nic neumřelo. No, blbni tam. Tak. Bych mohl zabít draka nějak. Chození bombama. Jednoho draka jsem sejmul. Druhýho jsem sejmul a teď hlavně neumřít. Ještě tohle prase, to už by mělo být v pohodě, ne? Když ono stálo v exitu. Dolů jsem měl jít. To chození bombama ještě vyzkouším, jestli opravdu funguje. No, rychle pryč odsaď. To mi dalo zabrat. Tohle není dobrý. Kdy to odbouchnu, samozřejmě v blbým momentu. To není dobrý, vůbec to není dobrý. Ale zvládl jsem to. Smetáku. Neuhejbej. No konečně, to něco. Tak, tři prasata, dobrý. Sejmu. Možná. Tam tohle zákeřního pomalýho šmejda. Mě tohle mohlo zabít. A tam další prase. Je to vůbec prase? To nemá čumák, rypák. No, já jsem se mluvil oba nejde. Po půl roce, co po půl roce? Mu vždycky říkal prase vody jak živá. A teď najednou koukám, že to asi prase nebude. Tak a máš to spočítaný. Budu bombardovávat jiný věci. Se podívat, co tady bude. Bude někde ten plamen, aby... Když už oni nevědějí, jak na mě, jak mi dají plamen, abych se zabil sám. Časovák. Paráda. No to jsem nečekal, jsem se úplně tak zmatený, že nevím, co dřív. Budu tak nadšený, že se odpálím. Konečně už to zase jde. Už mám zase naději. Poslední život. Tak. Čtvrtý svět, pátý level. No pojď. No pojď. Dobře. Pojď. Pojď sem. Já tě můžu takhle nalákat. Jsi blbý prase, tak. Bum. Jsem čekal, že už pojede. Prase, pojeď. Kam jezdíš? Ježiš, jsme tak, ten je horší než prase. Ale zase je pomalejší. No, už bylo daleko. Smajlík. Jsem říct vajíčko. Takhle, tak.
takhle, to je speciální taktika, osvobodím a popravím. Tak. Tak. Půjde zpátky smeták? Tam šel. Tam vymizel. To byla taktika na smeták, ne na prase. Tak. S časovákem to jde. Tohle je nějaký dlouhý level, se mi zdá. Všechno zabito. Máme mi něco bliká. No já to říkal. Že mi dají oheň, abych se zabil. Ale zase bude líp zabíjet tyhle ty pomalý šmejdy, který se odploužejí. A taky si můžu tady střelit do exitu, to nechci. A já chci jít vlastně do exitu, co tady blbnu. Takže k těm pomalým šmejdům nebudu muset jít tak blízko, tentokrát už. Prase nikde blízko u mě. Tak je to dobrý. No, to je pořádná čistka. To moc sice nevyčistím, ale hezky to bouchne. Ale jo, taky jsem vyčistil. Takže moje speciální taktika. Bomba, bomba. Půjdu dál. Takže odbouchnu. Prase půjde, odbouchnu. Tak. No. Tak, tady je to nějaký zalidněný, spíš zaprasený bych řekl. Procházení bombama to úplně nepotřebuju nutně, ale hodí se. Tak, tady máme tyhle ty dva polosmetáky. Měli být tak nějak jako v pohodě. Jo, jsou všichni tuhý. Takže teďka najít exit. Že tam není, radši se tam budu podívat. Není tady. By to taky mohlo ukazovat, když to ukazuje ten power up. Proč to neukazuje ten exit? Což je boss. No, už jsem se lek. Už jsem se lek, že nejsem připravený. A prase, pozor. Prase v pohodě. Tamhle dole. On je odemčený. Jsem si tam chodil, kdyby byl zamčený. Zabito. Zabito. Prase odemčeno, pojď sem. Další bomba, to už je dost. Tak si uděláme potěšení. Dobře, máme speciální past na prase. Ne! Doleva, tak. Začínám si plíst tlačítka. To nedopadne dobře. Můžu jít do exitu. Počkat. Sebral jsem tu bombu tady v tom levelu, že jo? To už si je jedno, protože je tady boss. Odminuju to, zabiju smetáka. Tak, jsem potřeboval nejvíc. Tvrdej nepřítel, respektive boss, je tu hej, ale jich tady víc. Vypadají, že jsou hodný, ale tady jsem viděl smeták, co je tohle, to je něco jiného. A ještě jsem to netrefil, ale smeták je zlej.
A ještě nevím, jestli mi náhodou neničej ty bomby, když je přejedou. To je taky dost velká zrada, občas se děje od těch nepřátel nějakých někde v nějakých hrách, nevím, jestli tady. Jsi člověk, který časuje bomby, aby jedal správně, plánuje a on mu je ten nepřítel přejede a tím mu je obouchne. Ne, proč to jázím 150 bomb, když stačí takhle pár. Já si musím splíst tlačítko zrovna teď a zmáčknu v obě. Mezerník i kontrol najednou. K tomu, že někdo takhle zmrvit totálně úplně jednoduchý. Všechny zbraně časovak. No a teď to budu dělat o mnoho hůř teda. To je možná i zhebnu. Teď možná dojde i čas a všechno. Já věděl, že se to stane. No, asi bych neměl házet tolik bomb. Já se toho bojím. Ale žiju nějakým zázrakem. Ku podivu. A zabijí mě. Jenže tamtím by... Tam to už bylo tak hezky snadný. A já se toho dobrovolně zbavím. Tohle to oko tady sejmu, jsou úplně... No, to se... to jsem dal dobře. To se musím pochválit. No. Zbyly ještě dva, ne? Jenom ten boss. Jenom boss? Chodí pomalu, tak je to dobrý. Mi neníčí. Bliknul, toho to snad trefilo. Červený, to by mělo znamenat, že už bude po něm. Ne, tak teď. Takový jednoduchý. Proč? Už zase nemám čas. Záky. Ach jo. To jo, do exitu bych ještě mohl taky jít, jo. Dva životy, to už mám poslední připojení, teď už nesmím vůbec chcípnout všechny životy. Teď jsem na horách. Bych to mohl možná dohrát, kdybych se trochu snažil, nedělal takový blbosti. Stačí, že tady po mně posílají prasata. Se tady udělám nějakou nestandardní věc. Co je tohle, nějaký tučňák? Zasněžený hory. Tohle je nestandardní věc. Hehe. Útok spoza zdi. No prase je tam zazděný, že ho nemůžu ani překvapit ničím, že mu tam šoupnu bombu. To vypadá jako v ohně. Umři. Poslechnul. Tohle překvapím. Tak, to nečekal. Tenhle byste mohl rozmyslet tady doleva. Stejně to dostihne. To tady vypadá s power upama, už jsem všechno sežral. Jo, já jsem sežral ty zdi. Tak jdu dál, dobře. No, časáky mi stejně nedají. Asi budu muset počkat. Pravděpodobně až do dalšího levelu. Prase, jenže já mám... Chození z dma. To jsi nečekal. Tak. Tam je tam, že rozmyslet tu cestu, tam není dobrý k němu chodit úplně.
nechám svýmu osudu, jestli tady někdo není uzavřený, jako třeba tenhle. Tak, to je moje pomsta za minule. Hezky, 3-1, jsem ani nemířil na ně. Tohle bych si mohl odbouknout, to je jako hezká místnostka. Tak, a teď jsem nic nesebral. Můžu začít hledat exit. Oheň, jo, zase. Nemyslím si, že úplně potřebuju. Takhle to tady roznosím ty dárky. Se mohu chodit líp. Tamhle exit, hledat. Plameny jsou velký. To už neodhadnu na oko, takže budu muset dávat bacha po celý lajně, což se stejně snažím. Prase? Nikde? Že by byli hodní na mě najednou? Se nechce věřit. A dobře, se s tím budou zabíjet zametáci a podobný. Rychlí nepřátelé. Sakra, jsem se lek, že jsem prošel tou zdí teďka. Ne, radši pryč. To je moc nebezpečný i pro mě. Schovám se sem. Tady bude bezpečno. Nebude, tam je drak. A ten chodí skrz zdi. No, to je zase nějaký velký level. Oni mi sem nedávají prasata teďka? Jak je to možný? Jsem si na ně tak zvyk, že mi to začínají chybět. Tyhle, on tomu uhnul. To možný. Ne, já jsem rozstřelil exit. A vylezli z toho tady ty blbí. A prasata, ježišimaria, co se to děje? To jsem si jenom postěžoval, že nedávají prasata. Tam mám hromadu. A zase to dobrý na nahrabání bodů, pokud někdo hraje na body. Akorát, že pak zase je tady otázka toho, že to mám na čas. Je to člověk vůbec stihnul vyvraždit. Nesmrtelnost. Nesmrtelnost dostanu vždycky na konci, když už tam nikdo není. Pět, čtyři, no tak tohle jsem měl na mále trošku. No tak to si děláte srandu, ještě že můžu odejít. Hm? Tady nebudu. Kdybych teda neměl chození z dma, tak to nevím, co bych dělal. Ale prase se tu objevilo. To trošku zabombím. To budemknu prase, ale to mi nevadí. Protože můžu chodit vším. Stejně jako dáme ten drák podvodník. Je to tuhý, našel jsem exit. Teď to jenom dozabíjet. Tak, ten bude horší držku. Nebude je blbej. Tady je rovnou power up. Bomba. Pěkná sada. Takže další level. Kde je, v kterým jsem vlastně? Mám se už začínat bát bose, ještě ne. Ještě, že můžu chodit. Stejně jako tenhle ten drak. Jo, on lítá, takže on lítá nad těma chroštíma. Asi. No ještě chvíli tam mohl blbnout, bylo to sejmulo. To prase se tady nějak rozhání, asi ho sejmu. Ugriluju trošku. Tak, a je klid. Tenhle ten pomalej. Ale jsme tak, starý známý. Proč si nešel za mnou?
ti tam dal dárky, si nevyzved. Bych ho měl ale zabít, protože si tady pak budu řešit svoje věci, zapomenu na něj. A on to vyřeší za mě. Smetáku, nerozčiluj mě. Jsem bál, že to nestihnu už. Nakladu ty bomby všude. Prase. Kde se tady bere? Jsme dlouho neviděli. Tam je jedno zazděný. Zaživa. Tak. No málem to nestihlo. Málem propáslo grilovačku. Tak. To byl časák. Já mám časáky. Já mám časáky. Paráda. Se nečekám, že mi dají tak rychle. Tak doufám, že se zase takhle trapně neoddělá. Nesmím tak rychle to odbuchovat. Tady dlouho nebyla ta situace, že musím hledat exit a najdu ho až úplně v poslední kostičce. Což se možná stane teď. Nestane. No a teď už se pomalu můžu začít bát bose. Mám časáky, takže by to mělo být jednoduchý. Ať je tam, co je tam. Tohle není dobrý, ale tohle vůbec není dobrý ještě, že mám časáky. Můžu si tady z toho, z té bomby udělat zeď. Ježiši, já už nemám chození bombama. Ne. Já jsem se odsoudil k smrti. Jsem tu první hodil dole, jo. Tak to už se nedá. To jsem ty časáky měl dlouho teda. No zkusím, kdyby to byla náhodou ta horní, jo. Tak tam hodím ještě jednu pro jistotu. To by ale nevadilo, no. No ale to asi jsem aspoň dostal. Ne, tak hezky. Tak jsem se na to těšil, že tady budu časovat. Já se musím hned zabít. Já si to snad brát nebudu. Nechoď dolů. No, tak už jsem viděl takovou jiskřičku naděje, že bych to třeba mohl dát. S těma časákama bych teďka dával pozor. No. A zase je to díky tomu, že mi tam na začátku dali prase, nebo co mi to tam dali. Prostě nepřátelé hned dozad. Člověk ani nemůže rozkoukat. Exit už tady mám. A teď mi dají zase nějaký plamen na bombu, mi asi nedají, to už mi dávali. By mohli dát, co mi dlouho nedali. Život anebo prachy. Prachy nechci, ale že bych za ně dostal život. No body teda. Procházení bombama mi dajte. No to je výsměch. Oni se mi na mě vysmívají. Já jsem si myslel, že mám časák ještě. Nebo nevím, co jsem si myslel. Myslel jsem si, že jsem v bezpečí, když si procházím bombama, že mi bouchnou pod nohama. To mě zabijí furt. Pryč. No co se dá dělat, no? Tak musím to teďka oddřít. Zas na druhou stranu. Jo, chození zdí. Určitě sebrali díky tomu. Kdo tady ten exit byl? Sebrali, že jsem si vzal něco jiného, třeba ty časáky, jak mi sebrali chození z dma. Hlavně jsem umřel, že jo? No. No, jsem se mohl. Chození z dma mi přetrvalo, teda bombama. Nahoru, prase nahoru,
Tak. Jsme tak. Tak hezký bych ho zabil. Teď tam musím čekat, jestli mi to vyjde. No a další časáky už asi neviděl. To nevím, jestli na to je čas. To jsem hodil blbě. No a nakonec to šlo. Já jsem osvobodil prase, to jsem úplně nechtěl. Byl takový vedlejší efekt dlouhýho plamene. Co se tady děje? Smeták a tenhle ten tučňák, nebo co to je, fialový. Smetáka načasuju. Bouchej! Tak, tamhle power. Život. No, aspoň život. Dobře. A ten exit tam byl, nebo už se mi to zase zdálo, nebo to bylo v jiném levelu. To se mi zdálo, bylo to v jiném levelu. Takže jdu objevovat. Co? Tady nic. Chci tam házet milion bomb, protože víme proč. Protože bych se chtěl dostat co nejdál. A když začnu házet hodně bomb, tak se dostanu vím kam, ale je to spíš hřbitov, než se dostat dál týře. Seš, ty exite. Opravdu budeš v té poslední. Tohle to možný. Tak dobře, takže já si myslím, že bude tady. Takže já to odbouchnu tady. O. V předposlední kostičce. Ježíš boss. Co to je? To je nějaký králík. Ale to je teda v pohodě. Není tady nic zlýho, zlejšího. To je zase to, co už tady bylo, akorát je toho asi víc. Toto je v pohodě snad. Nebudu teda předbíhat s hodnocením. S velkým plamenem by to naopak mohlo být lehčí teďka. To nebylo dobrý, nesmím to tady přehánět. Nepřehánět. Co to je? Jo, oni tam rodí opravdu, ty růžoví. Takže musím jít cíleně po těch modrých. Něco do lehcí plán, jsem neviděl co, a cílím tam na toho horního, sakra. Až dojdu do levé strany obrazovky, kam vůbec nechodím, když tam bude tisíc, ne, narozených už. On šel nahoru, on si to rozmyslel. A nebo se prostě bojí. Uhej. Tak, co se děje tady? Bude růžovo. Trfil jsem jednoho. Hezky jsem to vyčistil, málem i se sebou. Doufám, že to došáhne dolů. Nedošáhne samozřejmě. Vycházím přesně blbě. Něco důležitýho chcíplo. To on už umřel, jo. Takže teď už je to jenom to tady zametu a je to. Nebej sranda. To.
No, konečně. No. Tak to bylo fajn. A máme poslední hrát. Je to tak? Je to tak? Ale tam půjdu určitě ještě nahoru. Tam bude ještě jeden svět. Teď jsem nějak moc nízko. Jinak by byl v prostředku, kdyby to byl jeden svět. Určitě jo. Tam je nějaký duch. Uvězněný. Vypadá naštvaně. Já půjdu tady k mýmu známému starému. To nesmí nikde chybět samozřejmě. Ten starý známý uhnul. Tak, tomuhle už neuhne. No, já si vyřídím nejdřív tohleto prase nějak. Tak. Vydařilo se. A teď asi budu muset pustit tohohle toho. Už nevím, co bude dělat. Je pomalej, tak je to dobrý. Nechodí zdma, tak je to taky dobrý, když tam byl uvězněný. Už je mrtvej, takže je to ještě lepší. Uf. Bomby, no. To mi nemusíte dávat tolik bomb. Já bych chtěl časáky. To je nebezpečný, asi dělat nebudu tohleto. Dvojprase. Pomoc! Prase, blbý! Uf, trochu mě prohnalo teda. To zase jo. Tenhle ten tady zase zkouší na mě nějakou pomalou taktiku smrtelnou. To je všechno. Exit nevidíme. Vypadá, že ne. Takže najít exit. Ne to. Podíváme, jestli tam nebude. Náhodou není. Se kandidát na poslední kostičku tady bude, se mi zdá. To si ze mě děláte už srandu. To bude v rohu. No samozřejmě, po druhý v celý hře, poslední kostička. Exit. Hele, dědek. Taky letec. Doufám, že neumřu, já chci vidět, jestli je tam opravdu další patro toho hradu. Dva životy, to bych nemusel tak zmrvit. Prase. Dejte mi časáky, sakra. Už budu hodnej, už se nenechám zabít. Tohle je blbý. Tak, takhle tam má zajet to prase. Doprčit, on je tady druhý. Něco jsem ugriloval, ale je toho málo. Je ugrilovaný druhý. Tak, zasázeno, sklizeno. Ježiš, kolik těch prasat mi sem budou dávat. Tam jsem se mám dát, aby tam byl takový stupínek a on tam mohl zahnout prasák. To sice nevyužil, ale stejně zařval. Uf, to ožehlo nohy. Štěstí jsem se včas zastavil. No. Ty velký plameny pomáhají taky, no. Uch.
zacházení bombama nepotřebuju. Tak tentokrát jsem byl hned u exitu. 6-3. Už je čas na časové bomby. Prase tady je. Já za ním nepůjdu, mám tady nějakou úzkou uličku, to se mi vůbec nelíbí. Náhodou mi něco nevíde a bude po mně. Takže si ho nechám na pozdějiš. Něco ještě vykrmí. Navíc mám čas tady sebrat časáky. Kdyby náhodou tady byli, si mě nezamete smeták. A teď už je čas na prase. Grilováno mojí pastí. Sice ta moje past je dělaná na časáky, ale funguje to i takhle. Když se to udělá dobře. Ten smeták nahoře se mi vůbec nelíbí. Tohle prase taky ne. Exit už nemusím hledat. Takhle bych to udělal. Teď zalezu sem a ono mě tady krásně zabije. Tak jsem udělal moc narychlo. Dobrý. Ježíš, exit! Ale naštěstí z toho nevylítli ty draci, ale ono je to asi na stejno, protože tyhle taky chodí z doma. Tak nemusím si pamatovat na to, že na konci chci vyzkoušet střely do exitu. Protože to tady dělám úplně běžně. Což znamená dvakrát za celou hru zatím. Ne, do exitu, do prčic prasata jsem zbudil. Ne, do exitu, já už nechci střílet, proboha. Zastavte mě někdo. Co jsem tam zbudil? Nevím. Nevím, co se stalo, ale už to nechci opakovat. Možná už neměli další nepřátele. Jsem to všechno vystřílel asi. Nebo to do něj ani nedolítlo, ne? Já jsem myslel, že jo. Prase zbudím. Choď okolo. Dobře, že je blbý. Oheň ještě větší. Abych víckrát trefoval exit. Je mi to jasný. Šest, čtyři. Ještě čtyři a je boss. Prase nikde? Protože ne. Je tady bezpečno. Můžu si v poklidu zabíjet. Když by mě něco rušilo. Tomuhle neuhneš. Jak to, že drak chodí nahoře, jsi tam nějakou rivu vytočil. Jsem neměl dělat takhle tu bombu blbě. A vlastně mě to sejmulo. Co tady děje dole? Taký smeták. Už je tuhej. Exit jsem našel. Tady je tenhle ten duch. Tady je něco. Nevím, co to je, nějaký trichtýř. Tohle už by ho mělo sundat. Tak, tady je power. Časáky. Bomba. Kdy bych jich měl málo. Ale já vím, že je ještě dostanu. To je jasný. Možná ještě před bosem. Takže osvobodím prase. Doufám, že mě nezabije.
jestli jsem měl štěstí, Jirek, víš? Že tam nalezlo. Tady zase smeták. A není tady moc místa. Ani prasata. Zase jsem to dal blbě. Ale nevadí, ono jezdí nahoru dolů. Tady ten smeták se mi ale vůbec nelíbí. Tady nebudu potom moc manévrovat, až osvobodím prase. Smetáka to vůbec nezajímá. Jeden to odnes. Ježiš, tohle osvobodí prase. Jak to, že šel tady tudy? Měl jít nahoře. Dochází mi uličky. No, ještě že chcíp. Jsem byl ve slepý uličci. Tak se za chvíli odprásk. Ne, doleva, abych mohl utíkat. Tak, už tady nic není? Není. Exit jsem našel. Jo, je? No. Jasně, plameny mi dejte. Kde ještě jsme? Tak, spolu s ním. A jo, plameny vlastně chci, jenom nechci teda s nima střílet do toho, do exitu. Jsi to rozmyslel. Ně. Tak můžu jít dál. No a co teď? Teď už se blížím k bossovi. No, ještě daleko, ale... Časované bomby, já se s nima zase dostanu těsně před bossem. Nenaučím se s nima zacházet. Skončím na prkně. No, exit. Ježíš, tady se to hemží prasatama. Já je osvobodím radši ze zdola, to bude snad bezpečnější. Tak, tak. Ono do toho ale nenaleze, že jo? Ono navádí si nahoru. Ono tam leze jiný. S tím jsem úplně nepočítal. Počkejte, já musím nalákat sem. Pojďte sem nahoru. Jsem na to moc blbý, já musím dolů. Takže oni dolů jedou málo kdy. Tak to sejmu aspoň jako jinýho. No, ty seš, takhle jsem potřeboval, aby sem si šlo pak. No, to půjde časem. No a je to. Toho, no, že usmažím, ten je bezpečný, to ani nemusím kontrolovat, jestli se stalo. Bude menší komplikace s čunětem. Když to tak udělám takhle, ta komplikace nebude. Tak tady máme power up. Doufám, že už jsou to ty časované bomby. Jsem bez nich žil dost dlouho, teda. Rozhodně bych si zasloužil život. No, nestěžuju si. Tak, skáknu do exitu. No a můžu se připravovat pomalu, ale jistě na bose. Skoro ani ty časové bomby teďka nechci těsně před bosem. A i když asi chci, jo. No, když to člověk neodbuchuje moc rychle, tak... No, to může jenom pomoct. Pěkný plamen. Sakra, jestli jsem udělal dobře. Pustit prase klidně. Že jsem něco sejmul? Asi ne. No. Prase chcíplo. Vypadá to, že jo. Neměl si z toho rozmýšlet. Tak. Ten je vyřešený. A další prasátko. Jsem zbytečně tu druhou bombu. Jsem dal blbě tuhle tu bombu, protože ono pojede po mně. Musím tam nechat ten chlívek, aby ono tam mohlo zajet do toho chlívku. No,
Tak, hezky zajelo do chlívku a nemohlo jezdit sem tam, a jenom nahoru dolů. To bez chytá, to nemůže vykličkovat, takže tady máme nějaký exit nebo power. Aha, my máme ještě prase. Nechám mu tady chlívek a uvidíme, co udělá. Zajde do chlípku, tak se mi to líbí. Tak. Power už jsem sebral? Nesebral. A exit taky nemám viditelný. Časáky. Před bosem mi zase dali časáky. Ach, jestli se zase odprásknu, tak už teda opravdu nevím. Opatrně. Já stejně vím, že se oddělám. Na schvál tady není ten exit, abych se prostě odprásk ještě před bosem. No, konečně. Rychle pryč. Bojím se sám sebe. 288 tisíc mám. Tak co tady bude? Něco hodného zase. Jo, dobře. Je jich tady akorát víc těhleté, ale jsou hodný snad. To jsem jich dost. Už to začínám házet rychle ty bomby. Teda odpalovat je. To je známka toho, že brzo mě to zabije. Dva chcípli. Netrefil jsem nic, protože jsem chtěl trefit všechno. Další zebnul. To je hebárna. Tam jsem to dál proboha, jako blbě. To hodím za záda, tak. Nemusím ani k němu. Co bych se tady s nima páral. Když mám pořádný ohně. Mám došáhne všechno. No, se to čistí. Když nemusím čekat, až tady něco dohoří a vybouchne. No je to parádička. Je ten exit. Samozřejmě úplně na druhé straně. No. A teď jdu do dalšího patra. Já to věděl. Doufám, že nepůjdu ještě na střechu. Časovaný. Bych tady čekal asi dlouho. Já nemám časovaný. Jak to, že mě berou, sakra? Že jako když jdu do dalšího světa, tak mi to seberou. To je zlý. To nechci, tohleto. To chci mít furt, už na věky. Tak to jsem si to moc neužil. Na bose dobrý. To jako jo, to netrvalo půl hodiny. No ale teďka... Jsem zase chudej příbuznej. No, aspoň máme exit. Ježíš, zase čuně. Čuně bez časáků. Cíplo. Já už jsem tady na něj dělal pas. Která měla tady nahoře díru sice, ale ne. Proč jdu sem nahoru, to by všichni chcípli. Co to je, tam nějaký zelený ninja? Doufám, že bude chodit pomalu. A radši nejdřív osvobodím, protože mě tady potom zabije prase a už ho nikdy neuvidím.
dopad. Rychle ninja. Docela. Na prase nemá, ale tak to jde. Prase osvobozeno a bude ugrilováno. Hotovo, než jsem dořekl skoro. Teďka ugriluju ninju. Tak. A zbývá druhý prase. To jsem osvobodil nějak moc. Jsem nějaký moc hodnej na to, ty prasata. Tak. A vrap jsem dostal. Nedostal. Málem skočil do exitu. Bomba, no, tak to nevyužiju. Radši to ani nebudu zkoušet, nebo mě to oddělá. Já budu dlouho pokládat řadu bomb. Že už začnou bouchat. Ještě by mě vlastně zajímalo, jestli ten bonus, ten power-up jde odbouchnout. Co ten ninja? Akorát, že je rychlej, no. Já asi tam nemůžu ho tam nechat. No moh, teď už ne, no. Ježíš drák, ten je horší než ninja. Ninja už není. Trochu to tady zametu. Se to tady uvolní. Mohl bych jí dál, ale nepůjdu. Teďka se uvolní prase. A tady bude mít dva chlívky. Ježíš, kde je? Nečekám takovou dobu. No, jsem musel dělat nový chlívky kvůli němu. Já potřebujeme vyřídit ninju. Hotovo. Tak jsem tam viděl dole ještě nějakého toho draka blbýho, ten se mi vůbec nelíbí. No, to se, no, tady jsou všichni. Já nemám připravený chlívky, neblbněte. Ale všechny jsem ugriloval. Tři prasata najednou. Skoro najednou. Tohle bylo odvážný. Ne, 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 život, ne. Tak teď jsem si to vyzkoušel, jestli se ničí. Ach jo. Dají se zničit, no. Ne! Co to dělám za blbosti? Ale zrovna na životě jsem si to zkoušet nemusel. Sakra. Hlavně, že mám bombu navíc, jo. To je důležitý. Život si odprásknu. Tři životy na tebe mi mohlo stačit. Nevypadá, že by to bylo nějak úplně zlý. Jsem se rozhodoval, jestli ten život si zkusit vzít. A když tak bych jenom umřel, no, udělal bych level znovu, no, a pak jsem usoudil, že bych to nestihl prostě. To bylo daleko. Plamen by mě dostihnul dřív. Prase tam radši nechám, až si na něj připravím chlívky někde daleko, nejde místo vůbec na výstavbu. Dej se všude samý prasata, kde to musím odchlívkovat. Vůbec není dobrý. Moc drhlo. Ježíš, oni se odchlívkovali ostatní. Ale tři jsem si jmenoval najednou, dobrý. Prázdno najednou. Ten ninja chcípá nějak ochotně. Tam je drak, ten se mi nelíbí. Kdokoliv, kdo chodí z dma, se mi nelíbí. No, ale ty ohně to pěkně zametají teda. Já tam nemusím k ním ani, já to tam prostě někam šoupnu a ono už se to ohně postará. Zahnám do kouta.
Jo, nechtěl bys jich cípnout už. Vždycky si tak krásně poslouchal. Já se to nějak nedaří. Zameteno pěkně. A ježíš, to vypadá, že jsem trefil exit. Jo. Možná, že když ho trefím víckrát, nebo třeba třikrát, už se nic neděje. Zaručeně vylezli z toho taky. Ty pomalý. Prásknu. No. Ještě musím dodělat tyhle ty vyrojený smeták. Ty neutečeš, pokud nezáhneš. Pojď dolů, chceš mě zabít, ne? Přece mě budeš zdrhat. Nastražím bombu. No, ještě tohle. Neví kam. Musím se k němu prokopat. Tam šel, proboha. Šmarja, neprodlužuj to. Byl odvážný, spíš hloupý ode mě. Chození bombama. Měl bych radši chození s dma. Takže jdu do dalšího, teď musím hned zase na začátku dávat bacha, jestli tady nebudou prasata, jestli co se tady bude dít. 7-4. Budou tady prasata, ano, ale jsou ve chlívku, je to dobrý. Tak, ugrilováno. Ještě jedno, to radši pouštět nebudu. No, ne, tak to je. To je vaj. Ale zabil jsem je všechny. Já jsem si nevšiml, že opouštím ty dlouhý plameny, došánou všude a odpálej to, co nechci. No, to je pěkný teda, co tady mám dělat, když jsem tady úplně zazděný. Já to ještě nedohraju, já to vím, já to tady zhebnu. Prase, no. Musím horem a vytvořit mu tam chlívek, nejde ani. Jde? Jak to, že mě zabil? Tak tohle byl jasný podvod, ale... Já si odbouknu život a ještě tady chcípám. Chcípám jak lama. Jsou tady puštěný prasata. Jeden život, no furt lepší než nula, ale já myslím, že se k té nule za chvíli dostanu. Zabitou smetáka, no dobře, prase taky zabitý, dobře. Ale dole bude, já ho sejmu teďka, to prase. Teď ho teda nesejmu, ale teď. Chlívek má, kam šlo, do chlívku? Ty blbče, do chlívku máš, zůstaň tam, tak, tak. Když se smeták rozhodne a zabije mě. Mohl to udělat, ale neudělal. Kam to chodím do slepej chode? Smeták odolává. Jsem se bál, že mi to bouchne pod zadkem, ježiši maria, netrefil jsem náhodou, zase trefil, že jo, exit. Určitě jo. Vylezli nějaký fialový nový nepřátelé, který tady nebyli. To bych ten exit radši hledal na konci, než abych tady furt zabíjel tyhle ty. To bude exit. Naštěstí daleko snad. No, tak drak se rozhodne, že půjde jinám, tak jde jinám. Pozdí. Usmaženo. Voda. Životy takhle ztrácet, jak pako. A ještě si je odbouchnout, už ještě. Hele, časáky. Jsem dostal časáky. Hurá. Že by byla ještě naděje. Doufejme. Radši jsem to zacpal.
Dobrý. Žiju. Tohle oddělám. Dobrý. To je další parchant. Oddělám. Dobrý. Prase. Oddělám. Dobrý. Žiju. Takže teď už je to v klidu. Teď už je zase klídek trošku. Kdybych mohl sem udělat moji pastičku. Odbouchnu. No. Odbouchnu. No, vidíš, že to šlo. Takhle. Radši půjdu dál. A tolik tomu zase nevěřím. To prčíc, já jsem to měl připravený na prase, mám je tamhle smeták, tak jsem nevěděl, jestli to mám odbouchnout nebo ne. A, lesi tam, prase. Tak. No tak, pojď prosím tě, já tě nalákám sem, pojď. Sakra. To odbouchne nějak moc brzo. Osvobodím. Ono půjde jinudy, ale to mi nevadí. Ke mně. Tupče. Tady jsem. Ve slepý uličce. No. Nebyl jsem si tam úplně jistý tou bezpečností. Kdybych to odbouchl špatnou chvíli, tak by bylo po mně. No, tohle už by mělo být v pohodě. Tady vypadá, ale máme power. Život, zázrak, nějak často najednou. No, ještě ten exit. Tentokrát jsem si do něj nestřílel. Ale už ho tady máme. Paráda. Se to blíží. Šestka. Ježišmarja. Ale dostal jsem ho. To dobrý, radši si to takhle pojistím. Co tady blbnu? Jsem nepočítal s tím prasetem. No. Ale jsou vyčištěný. Další prase, s tím teďka počítat radši budu. Tak. Ninja v čudu. Stalo takhle podminovat. Druhý ninja v čudu. Tohle není dobrý nápad, co tady dělám. Vůbec to není dobrý nápad. Co jsem to tam zase udělal za kravinu? Já jsem nevěděl, jestli ten smeták nechodí přes bombu, já jsem se obál. Já jsem mohl tam stát v té bombě a ještě něco vymyslet. Ježíši Maria, to se mi snad zdá. Já to nedám. Já se tam prostě nedostanu, já to vím. Bože. Tak krásně by to šlo. S těma časákama. Ne, já to musím prostě dobrovolně zvojtit. To, že to prase nedělá, co chci. Snad v pohodě, ne? Ten takový tam čeká jenom na zabití vždycky. Jsme tak, no, tenhle parchant mě tak vyděsil, když jsem byl na té bombě. Jsem se bál, že mě na, i když jsem na bombě, že na mě šáhne, že jsem radši utek. Bych to možná i tak nevymyslel, protože tam to bylo nějaký komplikovaný, ale aspoň jsem si tu smrt mohl promyslet trošku. Jsme tak, je tu, hej. No, ještě jedno prase, to ne. Jsem ztratil skill v tom tvoření těch chlívků. Tady musím vytvořit chlívek. Tak, pojď. Dobře. Dáme
bombu, úplně k ničemu, tu jsem si měl odbouchnout, měl bych teď dva životy. Exitaj samozřejmě nevidím. Exit. No. A kdybych aspoň postupoval nějak pomalu. Ne, já jsem to tam musel zacpat všechno bombama, úplně chaoticky, nesmyslně. Žádný prace. Žeby. No, ale jsme tak, ten je horší snad. A teď to schytá, tak. Tenhle to neschytal, aby se tam vzal, protože žije ještě. Ježíš, další smeták. To tady radši zacpu. Musím to tady pročistit. Tak je dobrý, že ty bomby bouchají jako postupně. I když jsou za sebou, tak bouchají postupně. Ne okamžitě všechny. To v nějakých bombermenech je právě, že bouchnou okamžitě všechny. Ale tady jedna po druhý bouchá vždycky. Takže má ještě člověk trošku času, když je předtím už to začne bouchat, tak ještě může stihnout utíct. Nebudu chodit dolů, nebudu tam nic vymýšlet, prostě to takhle tady zametu. Tak. Podíváme, co nás čeká tady. Určitě tam bude prase, tam je smeták. Není. Prase tu není. Smeták hodlá nezastavit, nebo co? Tak jsem ho zastavil já. Co, exit jsme tady nenašli nikde? Bohužel vypadá to, že ne. Já tady zase vymýšlím nějaký totální úplný lamárny. Ještě, že byl ten nepřítel hodnej. No. Dobře, tak. To tady vypadá, žádný exit. Procházení z doma. Dobrý. Nebudu si stěžovat. Teď jsem to hodil v době. Jestli se tam hodí exit, tak do něj rovnou střelím. Nechodí nikdo, tak jsem ho asi nenašel. Není tady? Není. A furt není nikde. Zase poslední kostka, po třetí v téhle hře, chcete mi to opravdu říct? Opravdu, že jo? Je tohle to možný? No a je tady boss. To bude možná úplně závěrečný boss z celé hry. Jestli tam nebude ještě půda. Má nějakou auru, která ho... Ale tamhle bylo, vpravo bylo ještě taky, on je tam dvakrát. Že ho to zabíjí asi jenom, když nemá auru. A on je tam třikrát. On je tam víckrát ještě. Tak já ho trochu zredukuju. No, pryč. A nějaký už zednul. Tam to mám dát. Další zednul. Házím to blbě. Ani by to tam nedošáhlo. Ale úplně blízko zase chodit nemusím. Tam je nějaký červený, toho se jim odřív. Tak. No jo.
padají jak švestky. To byl poslední. Hele. A co bude teď? Bude ještě nějaký level? Svět? Půda? To ono fakt je tam ještě půda. Pak bude ještě na tom mraku nahoře, ne? Ježiši, co to je? Ježiš, drak skrz dí? Ne. Nedělejte. Práce už ho vidím. Tak ještě mám jednu šanci vzít si časáky. Neosvobodím to prase. Už nevidím. Co trefuju, protože je to taková dálka, že odemknu někoho, koho ani jsem neviděl pomalu. No, to musím dělat nějak takticky a ne zase úplně lamácky. Takže já na to půjdu tady ze spoda. Už je teda úplně jedno vlastně. Ale zameták. Ale radši takový podle mě pro mě bezpečnější, jsem zvyklý dělat chlívky nahoře. Tak, jedno prase ugrilováno. Co ten tady vymýšlí, ten drák? Mi to úplně zkazil, moje taktiky všechny. No, teď jsem to vyřešil. Jedno prase, stačí, že tady řeším takový složitý věci. Pojď dolů. No, nechci střelit do exitu, teda opravdu ne. Smeták to vzdál? Tak znova. Zase to vzdál. No, už to nestih, ale vzdát. Je nepřítel z prvního levelu, no, z prvního světa tenhle ten. Kde se tady bere? Starý známej. No, tohle tady vyřeším tímhle způsobem, ale teď je tady ten drak. Já ho moc dobře viděl, který zdrhal. Exit máme, power máme taky. Asi jsem něco sebral, nic tady blikat nevidím, to je škoda. No to byl ten život. Tak to jo. To souhlasím. Proti tomu nic nemám. 654 000. Takový skóre. Takže 8-2. Prase tady není. V pohodě. Rychlosti už nedostávám, jak tak zjišťuju. Protože už mám asi maximální rychlost, ježíš, oheň. Maximální oheň ještě nemám, tak teď už je jedno, jestli mám oheň 10 metrů nebo 100. Támhle chodí peníz a ten si nějak matně pamatuju, že byl zlej. To je jak rychlejší smeták, se to vypadá. Prase, úplně jsem na něj nějak zapomněl s mýma pastma. Uf. Uf, uf. Takže by to ten smeták měl přežít. Teda jako takovouhle salvu. Prase zavřený. To bude lehký. Tady vytvořím nový chlívek, aby neřeklo. Sakra, to není chlívek. Přesně blbě. Takhle to má být. No. Tohle radši zabiju. Nebo tady něco ještě vymyslí. No, teď se můžu pustit dál teprve. Smeták. To zachrání asi zeď. Nezachránila. Pak tady vidíme nějaký
nějaký nesmysly, který tady zabombím. Hodil jsem sice hodně bomb, ale většinu na prd. Taky vyřešený, cibuly taky ugriluju. A tady prase budu muset poslat do chlívku sem. Doufám, že se, ale ono se nějak usmažilo samo. Samo dobrovolně se usmažilo. Jak se to stalo? Já nemám exit. To není dobrý. Tady zase budu šaškovat a bude to v poslední kostičce, jako vždy. Radši to vemu zpátky, kdybych náhodou už to měl odhalený, abych to tady zbytečně nevybourával. Samozřejmě nemám. Exit. Tak. Tak co tady máme? Doufám, že ne prasata na startu. 8-3. Dobrý, jsem tady zazděnej, tak se mi to líbí. Až na to, že jsem desmeták, musel jsem pod sebe hodit bombu, aby ke mně nemohl. Jsem byl peníz. Já jsem ten peníz zabil ani nevím jak. Smeták to zalomil. Musím si tady rychle vybombit nějaký místo. Abych tady mohl manévrovat trošku. Peníz zabitej. Smeták zametenej. Tady ty nevím co, zabitý. Tak, trošku užiju. Já to asi nepřežije, jestli ho nenapadne uhnout. Ne, na to nemá buňky. Máme ještě nažhavený prase. Se procházení bombama. Mě úplně nevytrhne. Ještě jsem hodně bombu, kdybych chtěl zahnout. Musel jsem to udělat a počítat s tím, že uhnu. Takže teďka vyřeším asi tady ty prasata. Jedno prase. Dám mu sem chlívek. Pojď, je ono ještě zamčený. To dělám. No. Někdo byl ještě volný, já to vím. Kdo to tady? Jo, zameták, smeták. Ne, tam nemůžu manévrovat. Já to tady takhle odemknu, nebo tady s tím šaškala, třeba to zamete smetáka. Našel jsem exit. Tak, teďka odemknu prase. Tady bude mít dva chlívky. Jeden, druhý, třetí. Šlo až do třetího. Smeták ještě žije. Teď už ne. Tak já můžu do exitu. Osm, čtyři. A osmý svět je myslím poslední. Prasata z obou stran, výborný. To není moc dobrý teda, ještě tam leze drak. Bum! No, aspoň, že je to zametlo. Dobře, takže prase jsem vyřešil. To tady trošku osvobodím. Peníz. Prase budu muset sejmout, no. Když se mi nechce moc. Ale vlezlo do chlípku, jak je to dobrý. Teď je zametu tamhle všechny. No, jsem opravdu všechny zamet. Ne. Dobře. To je zajímavé, jak se ta hratelnost mění s těma power-upama. Sice teďka jako zničím i zdi, který nechci. Tím pádem je to lehčí a zároveň těžší. Takže se to tak všelijak mixuje.
tři bullet hole. To vypadá, že je už poslední nepřítel. Tohle je power up. K němu se dokopu teda. A rovnou tady mám exit, ale nechci do něj střelit. Časáky. Mám časáky. To je zase znamení toho, že umřu brzo. Ať už se sám odpálím, nebo tam vymyslím nějakou totální blbost. Prase. Chtěli mě rovnou zabít. Jenže tentokrát jsem s tím počítal. Peníze zabiju. Pojď nahoru. Nejde na skvěle. Zase si tady radši udělám místo. No a to je škoda, že jsem otočil. Musím se ho zbavit. Půjdeš? Jdeš. A zabiju tě. Jak to? Tohle bude největší zameták světa. Škoda, že ho celý neuvidím. Jednu bombu navíc teď. To je jednoduchý. Dáme bombu sem. A bum, bác. A to, sakra. Tak teď no. Pojď nahoru, draku. Nejde. Nesmím tady moc blbnout. Už se zase rozblbnovávám. A to nedopadá dobře. No, já vím, že ještě někdo byl tamhle vlevo. Smeták. Tady byl smeták, no je tady. Nemá šanci. Tak, tady je to zameteno. Můžu si tady rozbít ještě nějaký kostky dopředu. Krásně jde od ruky. Nebo od bomby. Tak, jak to vypadá s tím exitem, určitě ho nemám. Bych se taky divil. Samozřejmě, že ne. Jestli se tady teďka zabiju, když už tady nikdo není. Už opravdu nevím. Exit, hurá, nezabiju se. Bacha na prase na začátku. Jsou 6. Jo, jsem v bezpečí, hurá. Rychle si tady vykutat nějaký místečko, než přijdou ty, co lezou z dma. Prase, to bych měl udělat v pohodě. Tak. Už jsem málem zase mačkal to odbuchování bomb tak rychle. Už jsem ještě stál na bombě. To je jasná známka toho, že zhebnu. Se nedostanu k tomu bossovi s tímhle časovačem. Už to používám moc samozřejmě. Nikdo není. Ještě, že mám chození bombama. Jsem málem zalez do slepý ulice, ježíši. Tady ještě to je, tady to je ještě. Něco chcíplo. Jdu pouštět prasata. Všechny jednou ranu.
Tamhle je poslední Jouda. Zazděnej. Zase to bude na mě, abych se zabil sám, když oni to nedokážou. Tak tamhle máme power. Pak to bude život, paráda. Vidím to zase nadějně. Jestli tam na konci nebude nějaký úplně šílený boss, jako mají ve zvyku taky některý hry dělá. Že celá hra je v pohodě a na konci závěrečný boss úplně šílenec, který jde zabít. A připadá mi, že asi půjdu ještě do 9. světa, do toho mraku nahoře. Ten mi přišel jako nějaký podezřelý, jakože by to mohl být další svět. Ale to je asi nesmysl, že? Když unesli toho člověka do toho hradu. Jsme tak. Tentokrát se tě nebojím, protože na tebe mám zbraně. Tak, prase. Já tady nemám moc. Jste na manévrování na prase. Tak. Ještě tyhle ty peníze. Kam jdeš nahoru? Až se to rozmyslelo. Zase si to rozmyslel. A ten se uhne. Teď už neuhneš. Tak. Grillujeme cibuli s česnekem, nebo co to je? Těch peněz je tady nějak moc. Musím to trošku prořídnout. Tak. To padá. Padá jak mouchy. Doufám, že mezi nima nebudu já. Teda opravdu jako doufám. No. To bychom na téhle straně měli. Co nás čeká zde? Zde nás čeká základní nepřítel, někdo zazděnej a smeták. To není moc. Ale tady v těch úzkých uličkách to může být nebezpečný taky. Tak, to je ten smeták, co tam vymýšlí, kam zase šel. Tady nic nevymyslíš. No. Takže exit tam mám, nebo asi nevím. Tady máme power up. Všechno mám, už nic nepotřebuju. Mi to dalo ještě chození s dma třeba, a bombama, no doufám, že mi to nevyměnilo zase ten časák. Jak mají ve zvyku mi tady brát věci. A to je jenom, když se skončí s bosem. No, exit nalezen. 3 životy, to musím dát. A máme tady možná posledního. To vypadá jako, že to bude poslední. Víš, co se to s ním stalo? Oni nejdou trefit teďka? Jsou ohniví, aha. Že teďka jdou trefit. Oni se změní na ohniví. Pak chvíli nejdou trefit. Třeba teď. Naštěstí mám časák, nesmím o to přijít. Jestli o ty časáky přijdu, tak tohle bude těžký. Vračím tu pryč trošku. Trefilo ho to. Nevím, jestli ho to trefilo. A sakra, někdo mi odbuchuje věci. Tak, jeden ze mnou. Takže nesmím být u těch bomb. Nemůžu čekat, že bouchnou jenom v případě, že já je odbuchu. Asi když ten oheň vjede do bomby, tak ji zapálí.
sejmu. Sice jen tak tak. Tady chodí ještě tyhle dva. Předpokládám, že až je zabiju, tak tam ten hlavní ztratí tu auru. Trefil jsem ho. Zdá se, že jsem ho taky trefil. Teďka nevím. Teď mi to odbouchnou. Sejmu, tak už zbývá jenom jeden. A já už myslel jsem ho sejmu. On mi to odpráskne, nebo na cenu stavět. Musím ho sledovat. Tady to zaminuju. Tak, a tenhle už nebude mít armu. Auru. Nebo ona mu možná blikala i předtím, jsem si nevšiml. Ale myslím, že neblikala. Tam to házím. On se v ohni otočil. Teď? Tak se mi to líbí. Budeš chodit nahoře, jo? Dobře, tam hodím dárek. Takhle. Sejmu tě. Takhle. Sejmu tě. A je tu hej. A vrať mi toho, koho jsi mi unes. Je. No brečí. Boss brečí. To je všechno. No, paráda, tak jsem to dohrál. No tak to jsem ani nečekal, sice jsem se musel dvakrát připojit, protože jsem tam vyváděl hrozný věci, ale kdybych nevyváděl hrozný věci, tak bych si myslím, že to jde. PC Engine verze. Cože? PC Engine? To asi nemyslej jako PC Engine konzoli, ale jako engine té hry. Tak si myslím, že by to šlo dohrát i bez připojování. Takže parádní hra. Pěkná grafika. Tu vošklivou grafiku těch nepřátel, co jsem viděl někde, nevím na čem jsem to viděl, jestli na NESu, nebo jestli to tam vůbec je, někde. Takovou divnou, úplně zdeformovanou. No nevím, kde jsem to sakra viděl. Doufám, že ne na Amize. To snad ne. No to zjistím někdy jindy. Pěkná grafika a parádní hra, protože ta hratelnost je dobrá. Není to přehnaně těžký. Ty bossové jsou vlastně jednoduchý. A je tam, jde jenom o to tam naházet bomby a přežít a nedělat tam blbosti. Což se mi líbí, že to není, že vlezu k nějakému bossovi a ten mě teďka zmasí, zabije mě, vůbec nevím, co s ním a musím hrát zase celou hru znova, abych se k němu dostal a zase nevěděl, co s ním a nějak na to zkoušel přijít. Takže tady není třeba vymýšlet žádný speciality. Mohlo by to pokračovat. A normálně ho sejmu. A jsou zajímavý, není tam jako jediný speciální boss, tam byl asi ten drak, nebo ta housenka, nebo co to bylo. Jinak ostatní jsou normálně jenom jedno políčkový nepřátelé, akorát že výdržnější. Ale dělají různý věci. No. Tak to je zajímavý. Pokračuju po té mapě, to je taky pěkný, osvobodím ženskou, super. To ovládání je parádní, protože většinou si u těchto her stěžuju na to, že ovládání má nějaký neduhy nebo něco. A tady je to perfektně vymakané. Jak jsem říkal na začátku, že když chci zatočit někam, tak zkrátka mě to tam zatočí. I když nejsem v té mezeře, to tam sklouznu. Krásně to tam sklouzne a nikde se nezaseknu díky tomu. Takže to je super. A nepřátelé,
na těch se mi líbí, že většina z nich jsou takový pasivní, že nic nedělají, že si tam jenom tak sami chodí, vůbec se o mě nestarají a já jenom sedím. Že ne, není to tak, že by všichni šli okamžitě hned po mně. Takže to je taky dobrý. Je to taková klidná hra vlastně. Až na ty prasata a podobný, ale samozřejmě musí tam být někdo, kdo po mně jde. Ale že to nejsou všichni, tak je to dobrý. Pak tam mám power-upy, což je zajímavé. To mění celou hru. Protože tady, když se hraje proti sobě, tak je tam hodně power-upů, protože se hnedka musíme zabít a je konec vlastně. Jedno kolo je konec. Ale v té hře v singlu, kam se dostávám furt dál, tak kdybych si na začátku nabral všechny power-upy, tak to bude hrozně jednoduchý potom. I když je to možný, že ne. Ale za prvý je tam víc power-upů, než tady proti sobě, myslím. I když možná nevím vlastně, možná i tady. Když se hraje proti sobě, jak jsou tam všechny power-upy, nevím. No a je na tom dobrý to, že na začátku mám malinký vohínky, jednu bombu, vlastně nic nemůžu, nikam to nedošáhne, je to takový spíš otravný. Ale má to taky druhou vlastnost, že ten plamen vlastně nikam nedošáhne, takže já musím dělat jinou taktiku na ty nepřátelé, jinak je lákat, chodit k ním blízko, což je nebezpečný pro mě. Na druhou stranu je zase bezpečný, že udělám dva kroky od ohně a ten mě netrefí, protože je kraťonky. No jo, jenže jak si sbírám další bomby a další ohně a tak, tak najednou mám obrovský ohně. A na začátku jsem si říkal takrát, jako, proč je tam ta věc, že střelím do exitu a vylezou ze mě, vylezou z toho ty nepřátelé. Teď to přece nikdy neudělám, že jo, házet bomby okolo, no jo. Jenže když si pak naberu ty obrovský ohně, které jsou přes půl obrazovky, tak do toho střelím ani nechci, ani nevím, protože tam došáhne, prostě už ztrácí člověk přehled, kam ten plamen došáhne, co všechno udělá. Takže to mění zase celou hratelnost tak trošku. A mění takhle trošku po celou hru. A ne, že by to bylo těžší, ale je to jiný. Že musím najednou počítat s něčím jiným, i když je to furt ta samá hra. Takže do toho exitu jsem několikrát střelil i za sebou, že pak jsem musel vlastně dělat novou věc, dávat pozor na to, abych nestřílel do toho exitu, abych dával bomby někam jinam. I když to bylo skoro až za obrazem ten exit. Tak tohle se mi na tom líbilo. No a ještě něco tam bylo s těma power-upama. Když mám ty velký plamen. Jo. No tak já naházím ty bomby, že to je stejný jako s tím exitem. A do té doby jsem si tam dával bacha na ty prasata hlavně. Protože ty jsou rychlí a jsou naváděcí na mě. Ale jsou naváděcí tak hloupě, takže tam můžu zavřít tu chlívku, když tam dělám takovou tu... Takový ten chlívek prostě, tou mezírku, kam oni zajedou a odpálí je ta bomba většinou. No tak to mi přestávalo už ke konci fungovat, protože právě já jsem si vždycky řekl, tamhle prase, dobře, tak to tady pozabijím a pak jdu na to prase. Jenže teďka, když mám už obrovský plameny, tak tam si říkám, dobře, tak zase tamhle prase, tady to si odbouchnu. Odbouchnu si to, jenže jak plameny jsou dlouhý, tak mi to odprásklo i ty dveře u toho prasete, nebo tu zeď. A on najednou vylít na mě, nebo i jiný nepřátelé. S čím jsem nepočítal, takže zase jsem to musel řešit hned, a ne, že si to na mě připravím. Takže takhle nenápadně pomalu se ta hratelnost mění v čase, jak sbírám další a další ty power-upy. Ale tak nenápadně, protože si vemu vždycky jenom o jeden kousek větší ten plamen třeba. A to je vlastně nic, že jo. Jenže najednou ke konci hry už to něco je a musí se ten člověk, ten hráč, chovat trošku jinak a trošku jinak tím počítat. To je super. No, takže co, nějaký jako nevýhodu nějakou, že bych na tom našel, je cukatý pohyb těch postaviček, tady je vidět, jak oni chodí, tak je to takový cukatý. Ale to je asi tak jediný, co já bych na tom vytknul. Jinak parádní hra. Že na konci se musí hledat ten exit. Power-up mi to ukáže ve zdi, to je dobře, abych ho nepřeskočil. Neukáže mi to ten exit, jako dobře, no tak tam chvíli chodím a vybourávám to. Prostě, aby to nebylo úplně jednoduchý, no. Jako mohl by se tam zobrazit. Nevím, no, ale úplně bych to jako za nebudu nebral. Za mě rozhodně super hra. Ale ještě jsem chtěl zkusit, což tady asi nevyzkouším moc. Když to dám proti sobě, protože to jsme hrávali proti sobě, to byla strašná sranda. Protože tam existovalo tohleto, ty lepky.
ty nám dají něco špatného, že to třeba samohází bomby, nebo dá to rychlost. Nebo ještě něco to dávalo, ještě nějaký další věci. Už nevím, jaký je rychlost, samoház. Rychlý výbuchy, myslím, těch bomb, že to rychle vouchlo. Ještě něco. Ale největší sranda v tom byla v tom, že když si tu lebku vemu, to zkusím tady třeba pro 4, tak pak mám ten power up divnej. Jo, jako power up, těžko říct, jestli je to power up. No je to nějaká věc, ale zlá většinou. Tak tím můžu nakazit toho druhého, že se ho dotknu. A to je ta největší sranda. Já nevím, jestli je to tady, to bylo teda námice, ale asi to bude taky. Teď si vemu lebku. Co mám? Jo, teďka nemůžu házet bomby třeba. No tak já se potřebuji dostat k tomu druhému, abych to vyzkoušel. Já nemůžu házet bomby. Uf, jsem si hodil pod nohy. Ne, jde o prčic. Já chci zkusit, jestli tady taky jde nakazit toho druhého. V tom byla ta největší sranda. No tak teď tady budu čekat, než dojde čas, jo. Ježišmar. A ta sranda byla právě v tom, že já nemám bomby a on je třeba má, normální je, hází, chce mě tam zabít. A já ho nakazím a teď najednou tam oba běháme a nemáme bomby a bojíme se toho třetího. A nebo si pamatuju, a to je divný, tam byla nějaká lebka ještě, která nás zabije. Tady možná taky je. Ještě když se to tady vybourá, tak možná je tam ještě nějaká jiná lebka, do který když ta postava zajede, tak umře. Protože si pamatuju, že já jsem si vzal rychlost touhletou lebkou, tu nakažlivou rychlost. A teď jsem běžel za tím kámošem a on běžel přede mnou, jenže byl normálně pomalej. Takže já jsem ho dohnal, nakazil jsem ho tou rychlostí a on jak pomalinku utíkal a před ním byla lebka. On chtěl takhle popojít a uhnout před tou lebkou dolů samozřejmě. Jenže jak jsem ho nakazil tou rychlostí, tak ho to zrychlilo a nalítnul do té lebky a umřel. A vyhrál jsem já. Takže tomu jsme se tam řechtali takovým věcem, co se tam děli. To nakažování to bylo to nejsrandovnější, co tam mohlo být. A to už jsem snad v dalších verzích nikde neviděl. I když já jsem ty proti sobě, já jsem moc tolik nehrál, no. My jsme hráli jenom tuhletu námize. Pak další díl Master Blaster, ale to už je, tam není single, to je jenom multiplayer. A to bylo taky super. Protože tady na to mi trošku vadilo, že tady v prostředku jsou vždycky tady ty kostky nevybouratelné. A nejdou vypnout, nebo nejsou tam nikdy jinak. Když to v tom Master Blasteru to šlo vypnout, že tam ty kostky nebyly. No, takže já si to vemu a zkusím nakazit toho dole. Takže já blikám. Přejedu ho. A je nakažený, už to má taky. A je to neházení bomb. Takže zase jo, zase neházení bomb. A zkusím ještě něco jiného. Takže je to fajn, že tady funguje. Takže to musí nějaký špatný power up. A když člověk neměl třeba dost bomb, aby ho zabil, a ten druhý měl hromadu bomb, a teďka já jsem se nakazil samohazem, a že jsem měl jednu bombu, tak mi to bylo k ničemu. Ale nakazil jsem toho druhého, kde jich měl 10. Tak tomu už to dělalo problémy. Kor, když byl někde v nějaký malý... A samohaz. Samohaz? Počkat, asi něco jiného. Nehaz. Tohle je nehaz zase. Už třetí nehaz. On ho zabije nepřítel. Takže doporučuji tohleto si zahrát proti sobě. A s těma lebkama, rozumějí. Zapnout to s těma lebkama. To je největší sranda na světě. My jsme to hráli a jsme u toho seděli na zemi a kámoš se tak chechtal a až se praštil vo židli, kterou měl vedle sebe, ale chechtal se dál a s takovým se chechtal a přitom vlastně měl skřivený obličej bolestí. Takže já jsem jen koukal, co je? Ty se spraštil do té dřevěný židle, ne? On... Prostě super, tohle je geniální věc. To jsem už potom nikde neviděl, že by se dalo takhle nakažovat soupeře nějakým negativním efektem.
A ještě, já nevím, jestli to tady slyšet. Tady, když jsem si vzal tu rychlost, tak to udělal takový zvuk, takový NEM. Tady to nedělá. A to je zase neházení, takže já nevím, jestli to dělá u té rychlost. Jestli tady vůbec ta rychlost je, ale možná si jo. To ještě zkusím, jestli tady něco seberu, než ty nepřátelé pozabíjejí ty ostatní hráče. A to nestihnu. Ne. No. Tak to by byl Dyna Blaster. Parádní hra. Doporučuju všem, jak ten single player zábavný, míru milovný takový, když se tam smažejí kuřata nebo prasata. Což vlastně ani prasata nejsou, možná jsou to kuřata, to asi nebude. No prostě to bude nějaký nepřítel, ale připomíná mi to prase trošku. Tak taková mírumilovná, s dobrou hratelností, nebo s výbornou. A hlavně přístupná. Jsem to vlastně dohrál na jeden zápach. A nedělalo mi to nějaký velký problémy. Ty problémy jsem si dělal spíš hlavně já sám. Jo, ještě jednu věc bych tomu vytknul teda, v tom singlu. A to je, když začínám tu hru, takže já někdy jsem tam hozený tak, že na mě hned jede prase a nemám šanci uhnout, je tam strašně málo místa. Takže tohle bych podle mě vytknul úplně nejvíc ze všeho. A mělo by to být udělané tak, že tam vždycky na začátku budu zazděnej, aby na mě aspoň to prase nemohlo a mohl jsem něco vymyslet. Protože když nejsem za prvý zazděný a ještě to prase tam okamžitě jede na mě a někdy nebylo ani samo, bylo jich tam víc, tak je to skoro okamžitá smrt. No. A ty power-upy seděly ještě na dvě takové kategorie, bych řekl. Že první jsou bomby a ohně. A ty si vemu a mám je prostě už navždy až do konce hry. Zvýšený takhle. Ale pak jsou tam ty ostatní věci. Jako třeba ty časované bomby, lezení přes bomby, lezení přes zdi a podobně. Což je asi možná všechno. No a ty mám jenom do toho okamžiku, co porazím bose. Jakmile se dostanu do dalšího světa, tak mi to seberou a už mám zase jenom ty základní power-upy, ty ohně a bomby. Ale to je taky dobrý, protože aspoň zase se musím snažit a trošku jinak hrát. A ne, že si tam osvojím už ty časované bomby, se kterýma je to o mnoho lehčí. Protože nemusím čekat na to, až ten nepřítel dojede do té bomby, kterou jsem načasoval tak, že zrovna vybouchne tu chvíli. Ale můžu to hodit jemu do cesty, jenom zahnout za roh a okamžitě ho odpálit. Takže to hodně pomáhá a tím, že mi to seberou ne po každém levelu naštěstí, ale až po každém bossovi, tak to je úplně v pohodě podle mě. A ještě mi trošku nebylo jasný, já jsem tam někde v prostředku hry nebo ještě dřív mohl hodit 3 bomby a potom jsem umřel. Nebo co jsem udělal? Ne, pak jsem šel na mé dál. Pak jsem mohl hodit už zase jenom 2. Tak nevím, jestli náhodou. Ale možná to bylo tak, že já jsem sebral power up v tom kole. Což se mi teda taky nezdál. Na 3. bombu, pak jsem umřel, takže bych měl zase jenom 2. A pak bych ho už nesebral. To by jediný to vysvětlovalo. Ale to se mi nezdá, že bych to takhle dělal. Ale asi možná jo. Jinak nevím, proč bych měl chvíli 3 bomby a pak najednou zase 2. No takže za mě perfektní hra. Doporučuju všem. No a příště bych se mohl podívat na jinou hru, to samozřejmě, ale úplně někdy jindy příště si tohle zahraju na Amize. Což bude to samý, akorát tam bude asi, bude plynulejší pohyb a bude jiná hudba trošku. A jinak to bude asi úplně stejný. Jsem šampion. Ten červený, teda já ne. Vyhrál ten battle mode. Tak za mě super. Tak příště zase u nějaký další retro hry.